where there's a will, well, there's a way. And nowhere has that fact been better demonstrated over the years than here at Interlagos. Remember Senna winning while fighting a gearbox that was jammed in sixth? Five Drivers' Championship deciders in a row between 2005 and 2009. And of course, the passionate Brazilian fans packing the grandstands to capacity every year. And they're not about to stop now. It's an unusual anti-clockwise race here at Interlagos, where the Sao Paulo locals are packed into the grandstands at each of the 15 corners around this classic 2.7-mile circuit. Two very fast sections bookend the famous and highly technical Sector 2, where getting a good run out of Junção into one of the two DRS zones will be the key to any overtaking prospects today. Anthony Davidson joins me again for the race today. Let's talk briefly about Nico Hülkenberg. That was a great podium in the last race, so can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into race day. We're almost ready to go then. This is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and a Ferrari alongside. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Bottas, Fernando Alonso, and Hamilton, Hülkenberg, Verstappen, Ocon, and Charles Leclerc, Perez, Gasly, Marcus Ericsson, and Stroll, Magnussen, Sirokin, Carlos Sainz, and Brendan Hartley. Zdravím vás, já jsem FD61 a dneska vás vítám u předposledního závodu 6. sezony mé kariéry v F1 2018 za Scuderi Ferrari. Tak jsme v Brazílii na okruhu Interlagos v São Paulo a je to závod mého prvního matchballu na cestě za mým titulem mistra světa. Přede mnou nejčeří vás Sebastian Vettel, ten se bude snažit dělat všechno, aby se boj o titul rozhodl až v poslední závodě sezony v Abu Dhabi. Opět. Tak. Udržel jsem si druhé místo. Ricardo se přeze mě nedostal. Mám náskok 34 bodů na svého týmového kolegu Sebastiana Vettela. Dokončujeme první kolo závodu. Stále se drží na druhém místě za Vettelem, které mi stačí na to, abych se stal šampionem už tady v Brazílii. Thank you.
Pokud by Vettel dojel druhý zkavy 18 bodů, já bych musel dojet pátý. A Vettel dělá chybu. A já se posouval na první místo. Vettel udělal chybu, nedobrozil do první zatáčky a padá z prvního místa na místo druhé. Teď Vettel obtěžuje Ricciardo a vážení přátelé, za této konstelace jsem mistrem světa. Ale závod ještě není u konce. Ale Vettel je stále za mnou. Dostanu určitě DRS-ko. Píše na obranu před Danielem Ricciardem. Nakonec prostředí mezi první trojicí se nezměnilo. Ale zatím je závod rozjetý výhraně v můj prospěch. I když Vettel se teďka přiblížil, ale i když se před mě dostal, tak já zůstal druhý a druhé místo by mi stačilo na titul mistra světa už dnes. A za Ricciardem dvojice Mercedesů, která se dostává zpátky do skvělé formy. Velká série bodovaných umístění. A mají zálog na to dostat se z 8. místa v pár konstruktérů výš. Jenom na 1962 nejrychlejší kolo v podání Sebastiana Vettela. Musím říct si, že Mercedes se výkonnostně propadal kvůli tomu, že neadaptovali své součástky, když nastávaly změny pravidel a propadávali se pořadím dolů. A připravujeme pit window. Ale Vettel se určitě nevzdává. Má skopené za ní křídlo. A taky vlastně mým chování vůči Mercedesu. Mercedes si teďka špuntují na 6. místě jedoucího Maxe Verstappena. Zajedu jako tradičně do boxu okolo dřív. Ještě co nejlepší inlap, jaký můžu dát. Ale Vettel má skopené za ní křídlo. A došlo taky ke kontaktu mezi mnou a Vettelem.
ale to pohledu zatím vůbec nevypadá. A chyba. Udělal jsem chybu a Vettel se vrací na první místo. Teď se budu mít DRS, ale jedu do boxu. Tak já jsem v boxech. Teď potřebuji tu rychlou práci mechaniků. Ale podívejte se na tu mezeru, od prvního do 11. místa, Leclerc hodně ztrácí. A pak jde už tam další mezera, jenže teď už padem až do cíle. Tady jsem to minulé kole posral a... Kontakt! Souboj s Lancem Strollem, kolo na kolo, myslíš, že... Možná, že... Tak nakonec ještě zůstávám! Takže dost solidní šanci. A dvojce Sainz Ericsson na pátém respektive šestém místě, ale oni musí do boxu. Za tady ta konstelace by jich titul tady neslabil. Ale Vettel také musí do boxu. Ten jako Daniel Ricciardo, Vettel v boxech už byl. Teď ale v té technické pasáži. A jak se mě tady zbrzdil, ale já se tady už na brzy všichni dostávám. A Vettel teď jde do boxu. To bys... Sainz nabíde DRS-ko. A v boxech první čtyřka. Sainz sám jde taky. A nejrychlejší kolo závodu. Teď je to... Co by kolo na kolo mezi mnou a Vettelem. Myslím, že už zapínám... Teď už zapínám chulostně z paliva. A vracím se zpátky. Na první místo. A Verstappen se propadl za jednu Force Indy. Oni vlastně už sandwichy, obou jsou Force Indie. Ještě se stále musí soustředit, zatímco se Verstappen dostává před Force Indy na další DRS rovince.
ale ztráta na dvojici Mercedesu na čtvrtém a pátém místě už je velká. A Vettel mě dojel. Vettel má jenom o dvě kola mladší pneumatiky, mladší softy. Já jsem tady vyjel na chvíli mimo tráč a Vettel zájel nejrychlejší kolo závodu. Už zapínal opět standard. Vettel byl schopen za ní křídlo. Tak jeď. Stejně i když budu druhý, jsem mistr světa. No a pak se asi budu spíše soustředit na Daniela Ricciarda. A díky Vettelovi DRS-ko. Ale stále se pořád nalepený na Vettelovi. Stále držím absolutně nejrychlejší prostřední sektor. Bez nedvej dymy, dokonce závod bude zbývat pět kol. A další DRS-ko od Sebastiana Vettela. Ale teď má vyšší rychlost. Ale pořeši se až na jedničku. Ale jsem první. Teď ale Vettel bude mít možnost DRS-ka. A také ho má sklopené. No, zánu a s velkou pravděpodobností zánu to, co se povedlo Kimimu Raikkonenovi. V roce 2007, kdy stále drží pozici posledního mistra světa Formule 1 za Ferrari. A žlutá. Tam svítila na chvíli, ale to asi probrždění. Řekl bych Sergeje Sirotkina. Ještě si s tohle jsem bojoval. Přímo na závodní dráze. Vettel už má sklopené za ní křídlo. Sice na chvíli vedl, ale já to vracím zase. Je to blízko. To, co řekl ve stejném okamžiku, kdy
Nahledeme na třetí kolo od konce tohoto závodu. A Vettel chce vyhrát. Vettel 5 sekund za ní křídlo, využíváme ho slipstreamu. Ty jsi to tady se snažil. Obrval se stále bok po boku. Lehký kontakt, lehce jsme se ťukli. Ale už nás dojel Daniel Ricciardo. Takže to budou zajímavá poslední dvě kola. A vy všichni víte, jak skvělý styl má Daniel Ricciardo na předjíždění. A to, co ztratí předjíždění, to zase dožene. Teď se Fadl už přede mnou definitivně dostal. Ale druhé místo by mi stejně stačilo. Na zisk titulu mistra světa. A s každými metry jsem tomu čím dál blíž. Teď budeme většinit DRS-ko, jak Fadl, většinit oba dva DSko, tak jak já, tak Ricciardo. Takže je ta technická pasáž. Vettel, pokud chce Vettel ještě nějakou naději do Abu Dhabi, musí se přede mě Ricciardo dostat. A Vettel to vyhraje. Vettel vyhraje dnešní závod, ale víme, kdo je mistr světa. A je to tady! Je to tady! Jsme mistři světa! Grazie ragazzi! Díky! A už je tady já. Už se nikdo neptá, jak jsem se stal mistrem světa. A mám poškozené zadní křídlo. Trochu. A ještě se tady raduji s týmem. Tam si teď prohlížíte moji helmu, kterou mám připravenou speciálně na Ferrari. První čtyři jestli bez změny. DJ Vettel, Vettel, Nguyen, Ricciardo, Bottas. A Mercedes se povyhoupl pár konstruktérů, zase výš díky celkovým 22 bodům.
ještě čtvrtý Bottas zpátky Hamilton, šestý Verstappen, sedmý Ocon, osmý Sergio Perez, devátý Nico Hülkenberg a Fernando Alonso bere jeden bod. Mimo body Carlos Sainz, který dostal hlas z pilota dne od Antonio Davidsona, za ní Pierre Gasly, Charles Leclerc, Kevin Magnussen, Marcus Ericsson, Lance Stroll, Stoffel Vandoorne, Brandon Hartley, Romain Grosjean, ten se hrvá z poslední místa kvůli penalizaci a nikam se neposunul. A poslední Sergej Sirotkin. A dokončilo nám všech 20 jezdců. Ale to, no skutečně. Už jsem mistr světa. Ferrari má také vyhraný pohár konstruktorů. Red Bull už má zajištěné druhé místo v poháru konstruktorů. Ocon se posunul před Kevina Magnusena, Lewis Hamilton před Charlesa Leclerca. A Valtteri Bottas se posunul před Marcuse Ericssona. Mercedes se ziskem 22 bodů povyhoupl z 8. místa na místo 6. A McLaren je 7. tým, který má 100 bodů, 100 a víc. A my jako Ferrari už máme náskok 218 bodů na Red Bull, který už je prakticky 100% jistý na druhém místě. Už se může rozdávat jenom 43 bodů. A tím pádem víme, že se nezmění první místo, nezmění se druhé místo u Red Bullu a nezmění se ani nic na posledním místě pro Williams, kteří mají jenom 11 bodů a i kdyby získali double, tak se z 10. místa nikam neposunou. Na 3. místě Force India, která už má také jisté 3. místo, Renault už je definitivně na 4. místě. Ale ještě je tady takže souboj o 5., 6., 7., 8., 9. místo mezi týmy Haas, Mercedes, McLaren, Sauber a Toro Rosso. A race director? Já tam nejsem! Já nevytvořil žádný incident během celého závodu. A pokud jsem že tak asi ve 14. kole kolize mezi Sirotkinem a Grosjeanem působila to, že se Sirotkin propadl. No každopádně ukládá se hra. A onemčený achievement. Thrilled, ale očekával jsem to, Claire. Možná by měli očekávat víc. Dva věků, další zjištění showmanshipu, když se po ně Ferrari chce. Mohu bych se o něj něco naučit bez změny. Tak, tady Max Verstappen, který dojel až na 6. místě a myslím, že také má vyhranou rivalitu nad Maxem Verstappenem. Sebastian Vettel ještě přeskočil v rivalitě. Ano, je tomu tak. Porazil jsem Maxe Verstappena v rivalitě mezi mnou a mladým létajícím Holandčanem. ...587 bodů, že teď nám k ničemu nejsou. Zvýšená reputace, samozřejmě. A opět se posuneme blíže k showmanshipu. A trofej.
pro nového mistra světa. Tak a teď se skutečně podívejte, Mercedes přivezl do Brazílie výraznější upgrade a určitě bude jisté, že s nima musíme počítat v 7. sezóně. Ale podívejte se na ten výkonnostní vzestup Mercedesu, který tu sezónu prakticky začal na úplné chvostu, dokázal bojovat pouze s jestli Williamsu a Toro Rosso. No a teď to bude pěkně zajímavé u 7. sezóny. Nečekají nás žádné změny pravidel. Teď si ty součástky můžu vypítat, jak chci. To také nebude zajímat. Velká se pneumatik. A tady už jsou ty trofeje. A pohledem na právě na ty trofeje se s vámi loučím. Děkuji, že jste se dívali a slavte se mnou, zatím nasedanou!